Nová přátelství navázali naši a polští seniori během česko-polského projektu Aktivní senior na hranici, který je určen právě pro ty, kteří mají chuť a odvahu učit se něčemu novému. Jak teda probíhaly ty kurzy tady, ta příprava? Tady naši důchodci přicházeli vždycky v pondělí, mezi 3. a 5. hodinou odpoledne. Na začátku jsme zopakovali vždycky to, co jsme se naučili v minulém kurzu, a v prvním pololetí jsme probírali zejména práci s mailem. Přikládali jsme přílohy, posílali jsme maily, přeposílali jsme maily. Jaké jsou vlastně cíle tohoto projektu? Tato část projektu je zaměřena na to, aby seniori mohli pracovat na počítači, komunikovat se svými blízkými a aby se taky trošičku zabavili. Jaký k tomu mají ti seniori přístup? Já myslím, že je to docela baví, oni to berou jako společenskou záležitost, takže se tady i setkávají navzájem a mám pocit, že se sem těší. A co jste se tu v těch kurzech naučil za tu dobu, co tu chodíte? No tak, co jsme se naučili? Psát maily, označovat maily, posílat obrázky a posloucháme hudbu nebo nějaké jiné stránky, které kdo o co má zájem. No. Projekt je spolufinancován z fondu mikroprojektů operačního programu Interreg 5A. Obdobný kurz probíhá i na polské straně a právě 16. prosince obě skupiny mezi sebou komunikovaly prostřednictvím internetové videokonference. Dobrý, vítám se v Židovic, seniori, aktivní seniori. Děkujem za povítání. O čem byste se chtěli popovídat? No tak podle toho, s kým budu hovořit, to já nevím. Já nevím, jestli budeme mít i kameru nebo ne, každý, tak podle toho, s kým budeme hovořit. Ale povykládal bych jim nějaké slušné vtipy. No já nevím, no tak pokud se s někým člověk nezná, no tak nějak se seznámit, no tak nějak si popovídat potom, no. Podle toho, s kým, jako kdo tam bude, kdo bude mít zájem se o čem bavit. Po novém roce projekt pokračuje svou druhou částí, kde se seniori seznámí s kancelářskými aplikacemi. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.